David Dale, naším hostem, ještě jednou tě vítáme, Davide. Taky zdravím a děkuju moc krát, že tady můžu být. Dobrá, já jsem to nekontroloval, ale býval jsi tady často, teď tady jako moc často nejsi. Jak dlouho? Nevíš, jak dlouho? Hele, nevím, možná 2-3 roky, něco takového. Jo, fakt, naposledy podle mě svánoční. Ty jsi to řekl hezky, byl vás tady často. No, ale ne, počkej, já nejsem tak... na černý listině, doufám. Ale Běžkovi oči, prosím tě, Davide. Co tě to napadlo vůbec? Ne, já jsem šťastný, že když jsem ti zavolal, a takže tady, že prostě jsi mi dal šanci tady bejt a v tvém pořadu moc si toho vážím, takže tak. To říkáš tak hezky s takovým dojitým hlasem, že vlastně to dostává úplně jiný rozměr ten rozhovor. Teď bych tam se normálně ukončil. Davide, já jsem vlastně chtěl jenom ověřit, jestli mám správný pocit, že jsi tady byl naposledy se svým vánočním albem takové 2 roky zpátky. Přesně tak. Na Vánoce. Na Vánoce. A to se... Jsme opravdu to začali dobře dneska. Co jsi dělal od té doby? Já jsem zaregistroval na sociálních sítích nějaké fúze, Friends List a Český Hawks. Přesně tak. Nebo nějaký mashupy? Já jsem dělal projekt, který jsem jmenoval DD Covers, kdy jsem si vybral nějakou píseň, která je světově známá a spolu jsem jí s klasikou. Takže jsem udělal třeba Adele A Million Years Ago s panem Chopinem, nebo přesně, jak ty si říkal, 90. Český Hawks, The One and Only, s Ferencem Listem. No a mezi tím ještě jsem trénoval a pak jsem jel po českých divadlech s projektem Melodie mého srdce muzikál, kde zněly nejkrásnější melodie ze světových muzikálů. A minulý rok jsem dělal projekt Kouzelné melodie, kde byly zase písničky z pohádek, Pocahontas, Aladdin, Malá mořská víla, Tarzan, Kráská zvíře. Takže jako neseděl jsem. Dělal, jo? Nenudil jsem se. Sam ani nepochyboval, ale teď se vracíš, promiň, že to řeknu, tak prostě k popu? Teď se vracím k popu a vlastně teď máme inspiraci, Fando. Znáš to, někdy člověk prostě chce si trošku odpočinout, tak já jsem si odpočinul a teď mám inspiraci, skládám skoro každý týden nový věci a v roce 2020 bych chtěl vydat 4. autorskou desku. My ti budeme držet palce, my se k tomu za chvíli dostaneme, ale přece jenom nakousněme to trošičku. Ty jsi začal zpívat nějakým jiným jazykem. Tak jazyk jako fyzicky je pořád můj, ten ještě se snad transplantovat úplně nedá, nebo možná, já nevím. Dá, ale... Já jsem chtěl letní píseň, která v lidech od prvních taktů vzbudí prostě pohodu. Léto, holky v bikinách, bazén, mojito, prostě drink, prostě pohodu. A nejenom balady, ty jsou krásný, zamilovaný písně, vztahový písně. Chtěl jsem prostě udělat nějakou píseň, která bude zaprvé tě zvedne ze židle, aby si za ní u ní zatančil a zároveň byla optimistická, veselá, nejenom zamilovaný písně. Co ti asi podařilo, my si tu písničku Ahora za chvíli zahrajeme španělsky zpívanou, ovšem po dopravě 007. Nepřišel jsi sám, představíš kolegu? Je tady se mnou Kuba Červinka, který hraje fantasticky na kytaru, elektrickou i španělskou, dneska španělsky. Ano, takže ta písnička Ahora, o které byla řeč, teďka zazní poprvé na Impulzu naživo, ne tady poprvé v českém éteru naživo, ale na Impulzu. Poprvé na život. Tak pánové, prosím, můžete. Můžeme na to? Ano. Tak jo. Ahora! David Dale! Radio Impuls! Yeah! Éramos juntos, éramos cerca. Déjame tu corazón. No era fácil, aún me cuesta sentir amor sin dolor. Por eso quiero que vea toda la gente que sueños nunca mueren, yo lo sé. La vida loca, loca, para siempre. Ya no voy a mirar atrás. Ahora cuéntame si estarás conmigo para ver la luz del día. Ahora yo ya sé que hay más. Contigo siento que puedo cantar. Ahora la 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 y más seguiré, seguiré. Y nunca vamos a parar.
ahora. Whoa, yeah, ahora. Ya no preguntes, no te preocupes. La vida nos enseñó que nuestra fuerza y nuestras almas superarán el dolor. Por eso quiero que vea toda la gente que sueños nunca mueren, yo lo sé. La vida loca, loca, para siempre. No vamos a mirar atrás. Ahora cuéntame si estarás conmigo para ver la luz del día. Ahora yo ya sé que hay más. Contigo siento que puedo cantar. Ahora la, la, la y más y más. Seguiré, seguiré. Ahora la, la, la y más y más. Y nunca vamos a parar. Sabemos que no es tan simple. Vivimos en el pasado. Tenemos que ir adelante. Déjame tomar tu mano. Ahora cuéntame si estarás conmigo para ver la luz del día. Ahora yo ya sé que hay más. Contigo siento que puedo cantar. Ahora la, la, la y más seguiré, seguiré. Ahora la, la, la y más seguimos porque todo continúa. Pues canta la, la, la y más, banda. Seguiré, seguiré. Ahora la, la, la y más. Nunca dejemos de soñar. Hezky, pánové, tak tohle byla Ahora ve vysílání Rádia Impuls. David Dale. Tak takhle zpívá David Dale. Zůstali stylový Enrique Iglesias a David Dale ve vysílání Rádia Impuls, všichni za jednoho. Jeden za všechny. Davide, my tady diskutujeme o tom, co je rozhodující v té pop music. Jo, spousta uchazečů, opřízení posluchačů a diváků, ale jeden je slavnější než druhý. A jako písničky, jako na téhle úrovni už nikdo neudělá špatnou písničku. No tak v čem to je? Jako, je to energie nebo texty, říká tady Monika, nebo co jako? No, já myslím, že to je taková chemie všeho. Jak zpíják Single X, je to jenom chemie. A když ta chemie funguje na posluchače a na faninky a na fanoušky, tak to asi nejde úplně to, jako, je to balíček všeho. Hele, a dá se na tom nějak pracovat? Myslím na charizma. Jo, ne? Já myslím, že snad určitě. A jak třeba ty pracuješ? No já na charizmu, na charizmatu nevím, jak je to nepracuju. Ne, já třeba chodím pravidelně na hodiny zpěvu paní profesorce Hájošové, která zpívala 25 let ve Státní opeře v Berlíně a je prostě skvělá. No a snažím se pořád cvičit na piano a poslouchám hodně muziky, ale teď hodně i starý muziky, třeba 60. léta jsou fantastický a i klasickou takzvanou tu artificiální tvorbu. Nechám se inspirovat od Rachmaninova přes rýmskýho Korsakova nebo třeba Antonín Dvořák, že ho psal nádherný skladby. Tak takhle pracuje na úspěchu David Dale. V Čechách má pršet, ale teploty se dostanou na 22 až 26 stupňů. Ideální počasí natočit nějaký videoklip, Davide. No. Já mimochodem, to mě napadá, že promiň, že ti skáču zase do řeči. Ty vlastně, tady byl naposledy, to tu ještě nebyla Monika. Nebyla, se neznáme, no. Znáš, ty jsem s Monikou, to je Monika, to je jo, David. Já jsem David, jo, čau, těším mě, super, máš... Dobrý kus, děkuji, říkají to lidi. Dokonce tady naše Karolina v baráku říká, že hlavní kvalifikací moderátorky Fandy a Bandy je, že musí být hezká. Prošla jsem. To je ale náhoda. To tak jako a příjemný hlas a inteligentní. No, natočit videoklip. Mezi tě zblokul. A myslíš na co? Na Auru? Na Auru, no tak hele, hezké počasí, písnička s letní tematikou. Určitě máme chci, podzim. Ale chtěl bych ve Španělsku, aby tam byla vidět španělská architektura
A takže tak, ale pozor, vlastně Fanda mi nahrál na Smej. My připravujeme live verzi na jeden záběr, audio i video, Aura live session. Prostě sejdeme se a zahrajeme to na jeden take a s tou bude taky video. Jo. Tak si bohužel teď ta cizí slova, sice jsem jim rozuměl, ale vlastně jsem si uvědomil, že to už tak úplně srozumitelné není. Na jeden záběr, na jeden záběr, na jeden take, audio bez jediného střihu. A ta session ještě vysvětli, prosím tě. No, jakože se sejdeme a nahrajeme to. Uděláme s kapelou, se sejdeme a nahrajeme to. Panda s bandou Radio Impuls, David Dale naším hostem. Prosím tě, Moniko, podívej se na ty dotazy, co přišly na Facebook. Alespoň dva musíme dát, protože kluci budou hrát a pak už je konec. Konec. Počkej, musím najít, už to mám. No, dobře. Jo, chtěla bych se zeptat Davida, jestli plánuje na příští rok nějaký koncert na Moravě. Ano, určitě. Tak, další otázka. Chystá se nějaká nová píseň? Nová píseň, tak teď pořád žijeme Aurou, že jo, to je jasný. A na podzim chystám baladu. Takže bude. A tady máme, jo, můžeme se brzy těšit na další novinku ve španělském jazyce. Asi to má úspěch, takže to dobrý. Určitě pracujeme na tom s Danielem Leonem, to je můj dvorní textař. Jsem se zakoktal, textář, no a tak. Jo, tak my jsme... A to je poslední vstup, tak nemůžu ještě říct teda toho devátýho, můžeš, neboj nebo... Můžeš, se, teď zahraj a pak ještě to... Dobře, tak ještě... Totiž Václav Neckář má stejnou výhodu, pokud jde o hudební dramaturgii v rádiu, jako ano, ta další parádní písnička od Olgy Lounové. Do dvou minut všechno stihnou, jo. O to tež, prosím, já vás. Kluci, tak, jestli byste byli tak hodní, Davide, s Jakubem, že určitě byste zahráli, co si budeš přát, vaši velmi oblíbenou píseň Budu všechno, co si budeš přát, Janka Ledeckého. Já on by to fakt zahrál. Je takhle. Já myslím, mám písničku, počítám. Hele, normálně tady můžeš někdy udělat ty s kytarou. My vás bereme za slovo, jo, Jakube, někdy prostě tě se domluvíme. Přesně tak, já vám dám číslo na písnička sebe. Počítám, je opravdu skvělá, tak dlouho jsme si ji nehráli, jestli okay, vás můžeme poprosit teď. Počítám na rukou, kolik dní jsem sám od ní. Je tu dál přízrak tvůj, spí dál se mnou prázdnotou zvláštní najednou bez lístků na cestách potrestán samotou za můj hřích a píchu v prázdnotě zvláštní někde tam klid vášní namatám jak krásnou báseň noci kdy chci tě mít na blízku. Panda s bandou, tleskají. Davide, ty slavíš teď, mě to svádělo k tomu říct 50 let na scéně. Je, díky to. Ale máš takové výročí, není to 50? Není to 50, ale je to 10 let na scéně, uteklo to jako voda. No a 9. listopadu v Kongresovém centru v Praze bude taková oslava a tečka za těmi 10 lety. Bude tam exkluzivní host Monika Absolonová, Severočeská filharmonie Teplice nás doprovodí, bude tam kapela Kuby Červinky a myslím si, že zazní, nebo vím, že zazní všechny písně, které znají i posluchači Rádia Impuls a uděláme si to tam hezký. Já myslím, že to je pěkná tečka, uděláme si to tam hezký. Jedna věc, která si myslím, že muzikanty musí trápit, že když udělají na začátku nebo v první části své kariéry velké hity, pak je překonávat. A myslím si, že to bude pramenit i z toho, že jakkoliv je muzikant talentovaný, že vlastně se o to snaží to překonat. A člověk nikdy nepozná dopředu, co bude hit. Dá se s tím jak bojovat, jakože se sebou nesoupeříš, že prostě si ty věci děláš a ono se buď něco chytí, nebo ne. No já to mám tak, že samozřejmě poslouchám novou muziku, sleduju trendy, ale nesnažím se primárně soustředit na to, aby to bylo lepší, než Počítám, nebo Akorát, nebo V ozvěnách, nebo Potají, ale
primárně si přeju, aby se to prostě líbilo lidem. To je pro mě nejdůležitější. Když se to líbí hudebnímu dramaturgovi, nebo programovému řediteli, nebo prostě někomu z rádia, no, tak je to samozřejmě bonus a je to super, ale protože díky nim se to dostane dál. Ale primárně mi jde o posluchače a o fanoušky, aby se jim to líbilo. Tak Davide, ať se ti to podaří. Děkuju moc. Nejlépe bez díky, protože pak jsou to ty nejvýraznější hity. A taky odpočívat, neboli řekl bych to tvými slovy. Okidoki. Lež a nenech si lhát. Dobře, tak děkuju moc krát za pozvání, bylo to tady s váma skvělý a doufám, že se vidíme teď častěji. Také doufáme. Jakub Červenka, David Dale, naslyšenou. Děkuji, naslyšenou.